Patrik byl pro mě nejenom skvělý brácha, který se mnou držel od jak živa. Když jsme spolu vyrůstali, od jak živa jsme se prostě kryli záda, ať už to bylo ve škole nebo kdykoliv, až prostě do dospělosti. Vždycky tu prostě byl. Byl on pro mě a pro něj. Co se týče dětství, tak určitě na to moc rád vzpomínám, protože určitě jsme toho zažili moc pěknýho a vždycky jsem věděl, že mám bráchu, který za mnou stojí a mohli jsme se vždycky jeden u druhého opřít. Armáda jako taková pro něj byla prostě jasná volba. Že vlastně od dětství jsme v tomhletom měli velký zájem, protože vlastně táta byl voják, takže k tomu jsme prostě tíhli. Samozřejmě Patrik víc, mnohem víc. A těžko vám tady budu popisovat, jaká tohle je ztráta. Bolest, kterou člověk v tom cítí. Těžko si představit, jak mamka, že v tomhletom se cítí. Jsem rád, že mám aspoň spoustu dobrých vzpomínek, za čím se může člověk ohlídnout. A že prostě, že brácha je to furt se mnou. Patrika jsem znal od jeho vlastně 15 let, kdy už vlastně tou dobou byl takový ten nadšenec do armády a jeho vlastně největší sen tak byl dostat se do té armády a případně potom jít i na tu zahraniční misi, kam se potom dostal. Byl hrozně šťastný, že tam vlastně může takhle sloužit. Ta mise potom, když přišla pro něj, tak bylo taky prostě uvítal to, byl nadšený, že se takhle někam podívá, že vyzkouší si něco nového, že získá zkušenosti, že zároveň může někomu pomoct. Bohužel ta mise dopadla tak, jak dopadla. Všichni bychom chtěli s ním ještě prostě zajít na pivo, pokecat s ním, ale bohužel už ne. No. Já jsem znal Patrika od jeho 19. Vlastně chodili jsme spolu cvičit, různě na tury, občas na pivo. A znal jsem ho vlastně v době, kdy on byl ještě v civilu, pak šel do armády. A hrozně jsem na něm vždycky obdivoval to, že i když byl už v té armádě, tak pořád vlastně nepolevoval s tou snahou. Pořád byl takový houževnatý, pořád si šel za tím, co bych pořád chtěl být lepší. Tak pořád chodil trénovat a i když prostě se vracel z té práce hodně pozdě, tak ještě si našel čas na trénink. A byl to pro mě super kámoš a budu na něj pořád vzpomínat. Patrik Štěpánek se narodil 14. září 1993 v Plzni, kde také v roce 2014 dokončil studia na střední odborné škole elektrotechnické. V červenci 2015 nastoupil přípravnou službu ve Vyškově a po jejím absolvování byl přeložen k 13. dělostřeleckému pluku v Jincích, kde byl služebně zařazen na funkci střelec strážního družstva 132. dělostřeleckého oddílu. V lednu 2017 se stal příslušníkem 2. mechanizované roty 42. mechanizovaného praporu v Táboře a byl ustanoven do funkce střelce, později střelce operátora. V dubnu 2018 odjel jako starší střelec 1. strážního družstva 10. strážní roty Bagrám Airfield do Afghánistánu na svou první a zároveň poslední zahraniční operaci. 5. srpna 2018 podlehl zraněním, která utrpěl při útoku sebevražedného atentátníka nedaleko spojenecké základny Bagrám. Patrik Štěpánek byl posmrtně povýšen do hodnosti štábního praporčíka a vyznamenán Křížem obrany státu a 28. října byl prezidentem republiky vyznamenán medailí za hrdinství.